Když bych se měla vyjádřit k závěrečnému účtu města Hradec Králové, tak musím uznat, že za rok 2016 vykazuje poměrně dobré výsledky, protože přijaté finanční prostředky překračovaly skutečné výdaje o 180 milionů korun. Daňové příjmy vzrostly v loňském roce o 118 milionů, a to díky ekonomickému růstu a také díky opatřením, které vyvinulo Ministerstvo financí při výběru daní z příjmu. Také by se ještě dalo toto hodnotit, jakože rozpočet v oblasti příjmu byl podhodnocen. Finančně nejnáročnější akci minulého roku byla výstavba křižovatky Koruna, kterou celou zaplatila ve výši 148 milionů, zaplatilo město. Obchodní dům Aupark nepřispěl při výstavbě této křižovatky. Tato investice navíc přináší další provozní výdaje v dalších letech a není to jediný případ. Mezi nedaňové příjmy patří dividendy a v roce 2016 tyto příjmy dosáhly docela vysoké výše, ale jsou tady rezervy, a to například u společnosti vodovody a kanalizace Hradec Králové. To je náš názor našeho zastupitelského klubu ANO. Náš klub také vítá vytvoření nové specifické rezervy na regeneraci Benešovy třídy, která vznikla ze zůstatku finančního vypořádání v roce 2016. Ale tato částka 50 milionů korun se nám jeví jako příliš nízká. Nemalé finanční prostředky běžných a kapitálových výdajů v roce 2016 byly určeny na opravy a rekonstrukce chodníků a silnic. Nejsou ovšem příliš viditelné a ukázkovým příkladem je přechod a u zastávek před hlavním nádražím, který se stále dokola opravuje. Na závěr bych chtěla říct za náš zastupitelský klub ANO, že město podle našeho názoru nemá dlouhodobé vize. Našemu městu chybí think tank, jako má třeba Brno, má brněnskou ozvučnou desku, Praha má metropolitní ozvučnou desku. Tento by byl zdrojem dobrých nápadů pro další rozvoj města. Závěrečný účet je standardní, jako už mnoho let po sobě. Nic nového se nezměnilo. V podstatě se dá říci, že jediným pozitivem, který je, je alokace 50 milionů korun z finančního vypořádání na do budoucna na rekonstrukci Benešovy třídy. Jinak opět jako každý rok nedokončené, nezahájené investiční akce, to znamená nevyčerpané kapitálové výdaje. A v podstatě tento rozpočet, tak jak si ho koalice schválila, tak si ho měla naplnit a naplnit se jim ho nepodařilo. To znamená, opět je to o tom, jak dokážou připravit hlavně kapitálové věci, zná investiční akce, a pořád vidíme, že připravit nedokážou ty peníze vyčerpat. Tak hodnotíme ho pozitivně, ale s určitým malým vykřičníkem. Město hospodařilo za loňský rok se ziskem 180 milionů. To by bylo určitě skvělé pro nějakou akciovou společnost, ale město má hospodařit vyrovnaně, to znamená, těch 180 milionů v podstatě znamená, že jsme neproinvestovali tyto peníze. Máme tři velké investiční akce, je to velké náměstí, je to Benešova třída, kde máme hotovou 1/3, a je to přestavba Malšovického stadionu. A ty peníze, které jsme ušetřili, použijeme v příštím roce. Naše příjmy města byly skoro 2 miliardy a výdaje jenom kolem 1 miliardy 800 milionů. Z těch 180 milionů, které takto zbyly na letošní a příští rok, použijeme 50 milionů jako určitou rezervu do budoucna, kdy budeme opravovat tu třídu Benešovu. Všechno je závislé na tom, kolik získáme dotací. Takže to je ten malý vykřičník, protože není to úplně ideální, protože ceny stavebních prací určitě porostou a bude nás to stát víc. Jinak bych chtěl říci, že zadlužení města v tuto chvíli ke konci minulého roku je 34,2%. To je v porovnání s jinými statutárními městy velice slušné, je to poměrně málo, ale budeme bohužel muset v budoucích roku nebo dvou vzít nějaké úvěry, takže to o něco stoupne.
ale nebezpečné zadlužení je od 60% a to našemu městu nehrozí. A ještě bych chtěl přeci jenom jednu velmi pozitivní věc. Je teď doba, ještě v letošním roce, kdy jsou velmi malé úrokové míry. Tudíž my máme určitá depozita a z nich nemáme příliš velký zisk, protože ty úrokové míry jsou malé a jsme rádi, že nejsou záporné, že jsou alespoň v plusu. A právě proto jsme to trošku otočili. Máme úvěry, které jsou z minula. Některé jsme splatili a většinu z nich jsme refinancovali. To znamená, že splácíme nadále tu jistinu, to znamená to, co jsme si půjčili, ale ty úroky, které z toho platíme, teď jsou výrazně nižší a to je to velké pozitivum toho hospodaření minulého roku. Co se týče závěrečného účtu, tak na jedné straně je potřeba pochválit, že město není více zadlužováno. Máme relativně malé zadlužení, asi 34%, přičemž ten limit je kolem 50%, čili tady jsou určité rezervy. Na druhé straně ten rozpočet se vyvíjel pozitivně, protože na konci jsme skončili v příjmech asi 2,5 miliardy. Ten nárůst je asi 8%, ale bohužel v těch kapitálových výdajích, to znamená ve výdajích do různých rekonstrukcí a výstavby, jsme nedokázali utratit zhruba asi 180 milionů. Z toho jasně vyplývá, že ta připravenost na výstavbu není dobrá, není dokonalá, je tam spoustu problémů s majetkoprávními řízeními a s přípravou projektů jako takových. Čili tady jsme rozhodně nespokojeni, protože Hradec Králové potřebuje rozvoj a potřebuje výstavbu. Má velký polštář v tom, že by si dokonce na některé stavby mohl vzít i úvěr, ale bohužel neplníme ani stávající rozpočet, čili v tomto jsme velmi zklamáni. Hodnotíme ho vcelku pozitivně, ale máme takový trošku smíšený pocit. Za prvé, ekonomika nám šlape dobře, daně se daří vybírat, účet nám roste, ale co se nám nedaří, je uplatňovat ty vybrané prostředky v investičních akcích a v akcích města. To znamená, nedaří se nám investiční výstavba a opravy tak, jak bychom si představovali. Proto si myslíme, že ten přebytek, který dneska vznikne, je potřeba alokovat na ty místa, kde se v současné době ty prostředky nedostávají. Ať už je to brněnská třída, ať už to jsou sociální potřeby a ať to jsou školství. Závěrečný účet za rok 2016 vypadá velice dobře, díky tomu, že tam je vlastně dočerpaných asi těch 180 milionů, nebo kolik to bylo, je to tím, že nebyly realizovány investice naplánované, takže tady už to moc na velkou pochvalu není. Jinak to schválení účtu je víceméně takovou formální záležitostí, takže předpokládám, že to podpoříme. A co bych tady pochválil, tak to je určitě myšlenka na to, že by se měl udělat zvláštní fond, kde se budou střádat peníze na rekonstrukci Benešovy třídy. Takže tuhle tu věc velice vítáme. Možná, že by se tam mohlo dát i více peněz než těch 50 milionů z těch ušetřených prostředků, ale jsme rádi aspoň, že se začalo řešit to touhletou formou. Tak hodnotíme ho tak, jak vlastně skutečně je, jak je reálný. Jsme se zabývali jednotlivými položkami, zda odpovídají tomu, co jsme plánovali v tom minulém roce. Výsledek je pozitivní ve výši přes 180 milionů korun, což vlastně bylo způsobeno více vlivy. Například pozitivně lze hodnotit nárůst daňových příjmů v rámci rozpočtového určení daní, které byly o 118 milionů vyšší díky pozitivnímu ekonomickému růstu vůbec ve společnosti. Na druhou stranu mě úplně netěší nerealizování několika investičních akcí, takže kapitálové výdaje byly pouze ve výši nějak 236 milionů, což je asi 33% od těch plánovaných výdajů a je to bohužel i v důsledku toho procesu velkého náměstí, kde jsme připraveni zahájit okamžitě realizaci, ale ten celý proces se zadrhnul a také běží ještě příprava výstavby fotbalového stadionu a základní umělecké školy. Pokud se díváme na zadluženost města, tak tam vidíme, že je to ve výši asi 34% a tam si myslím, že je to pořád ještě únosné, dluh
činí asi 670 milionů. Ministerstvo financí doporučuje hranici 60 milionů, teda 60% celkových příjmů, takže tam vnímám, že ještě lze nějaký úvěr případně využít na některou investici. A jinak těch 180 milionů se bude vracet do rezervy města pro letošní rok, tak věřme, že se z toho povede uskutečnit některé ty záměry z minulého roku a 50 milionů z toho bude určeno na regeneraci Benešovy třídy, což velice vítám.